Byli jsme připraveni na to, na tuto odpověď, otázku. Je to 30 let, je to ano, tak? 30. Plaváček slaví 30 let. Je to neuvěřitelný. Tady Plaváček slaví 30 let, což je velká sláva a já jsem byla z toho hodně překvapená, že už funguje tak dlouho. Plaváček letos slaví 30 let. Plaváček slaví 30 let. 92, 22, jo, 30 let. No jasně, 30 let. Tak to já bohužel nevím, pro mě je to novinka. Já jsem si myslela, že je to... Krátké odpovědi. Že je to novinka. No, to byste mohli vědět vy. Ne, kolik je teď je Blance? Takhle. 3. No, takže asi slaví 30 let. Jako, myslím si, že... Je trošku mladší jak ty. Trošku mladší, tak 30 asi si myslím, tak nějak. Já si to taky myslím, že asi 30, zhruba. Tak nějak mladý je docela. Velká oslava na Sázavě. My už máme lístky. A je to Sázava Fest, plaváčkovská oslava. 9. až 11. září. Jajaj, stáří svoje. Je to 30 let a jsme v tom vlastně spolky. Spolky jsme v tom, no. Ke 30 letům vám přeju samý nadšený děti ve vodě a hlavně dalších 30 let a dalších 60 let klidně. Díky. No tak minimálně dalších 30 let samozřejmě, jo, to je jasný. No a spoustu klientů spokojených a aby plaváček dál jezdil k nám a aby se tady cítili opravdu tak jako doteď a budeme se těšit. Aby se i řady plaváček, jakoby řady žen, které rády plavou, rozrůstaly stále a aby vlastně i třeba přibyli nějaký noví klienti. Jo, takže určitě vám přejeme hodně štěstí a jak říkal Peťa, budeme se moc těšit. Tak plaváčku přeju samozřejmě hodně úspěchů a hodně legrace, kterou tady vytváříte, tak to si myslím, že jestli dalších 30 let pojedete na téhle vlně, tak to se lidi roztrhají smíchy. No, ať se daří.